První díl ze série Jak mluví Bible o Bohu. Dnes se zaměříme na obrazný jazyk v Bibli a zvláště na biblické metafory. Proč jsou v Bibli metafory a jaký je jejich účel? Jazyk je plný metafor a my je používáme v každodenním životě, aniž bychom si to uvědomovali. V biblickém jazyce Starého zákona, kterým je převážně hebrejština, která je jazykem velmi poetickým, se metafory vyskytují velmi často. Abychom mohli odpovědět na tuto otázku, musíme si objasnit, co je to metafora. Protože se v evangeliu často setkáváme s tím, že Ježíš ke svým učedníkům hovořil také v podobenstvích, je třeba si pro větší srozumitelnost pojednání objasnit, co je podobenství a čím se liší od metafory. A také to, co je symbol nebo prosté přirovnání. Následně se na tuto otázku podíváme z pohledu velkého scholastického teologa svatého Tomáše Akvinského, abychom přezkoumali otázku z teologického hlediska. A nakonec je třeba také vysvětlit, proč tedy Bible, Boží slovo, používá metafory a proč je používal sám Ježíš, Syn Boží. Co je to metafora? V řečtině to znamená jakési přenesení, tedy přenesení významu. Metafora v historii přitahovala zájem nejen básníků, ale i spisovatelů a filozofů a vyvolala více filozofických polemik než kterákoliv jiná tradičně uznávaná řečnická figura. To situaci nijak neulehčuje, protože autoři neuvádějí vždy stejnou definici metafory. Proto je třeba přistupovat k této otázce z několika úhlů pohledu, a to jak literárního, tak i filozofického. Metafora v literatuře. Podle francouzského rétora Oliviera Reboula metafora označuje jednu věc jménem jiné věci, která s ní má vztah podobnosti. Bruno Couillon uvádí jinou definici. Metafora je rozšíření významu slova mimo jeho vlastní význam, a to na základě aspektu, na který je vnímavá představivost. Zdá se, že pro spisovatele a básníky je metafora obrazné pojmenování založené na vnější nebo vizuální podobnosti, jako je například věta Ahoj, můj poklade. Zde je osoba nazývána pokladem, protože je nám drahá. Tímto způsobem se odlišuje metafora od metonymie, což je obrazné pojmenování založené na vnitřní podobnosti, která vychází z obvyklého vztahu věcí. Takovou metonymií by bylo například Ráda poslouchala Mozarta, kde se chce naznačit, že poslouchala Mozartovu hudbu, a nebo jiný příklad, vypil celou sklenici. Myslí se tím samozřejmě sklenici vody. V této oblasti literatury se metafora často klasifikuje jako tropa nebo identifikace dvou skutečností, které mezi sebou obsahují určitou podobnost. Používáme-li metaforu, dokážeme mluvit o dvou věcech najednou. Dva různé a nesourodé předměty se mísí dohromady, aby v naší řeči něco znamenaly, a to nejen v běžném jazyce, ale i v ustáleném jazyce literatury a v básnickém projevu. O jednom z těchto předmětů se mluví, nebo alespoň uvažuje už tehdy, když se mluvčí poprvé uchýlí k metafoře. Jde o hlavní předmět či charakter metafory v prozaických dílech obecně.
Druhý aspekt je nově zakomponován s cílem na chvíli obohatit naše zdroje pro přemýšlení a mluvení o věci první. Metafora je jen jednou z mnoha technik, které se používají ke připodobnění jedné věci s jinou za pomocí slov. Jinými slovy, abychom porozuměli metafoře, stejně jako u jiných literárních prvků, musíme určit tři věci. Za prvé přirovnávané, jde o myšlenku nebo skutečnost, k níž se přirovnání vztahuje. Za druhé přirovnávající, je to myšlenka nebo skutečnost, s níž je přirovnávané spojeno. A za třetí, potřebujeme jakýsi společný bod, který existuje mezi těmito dvěma prvky, ale tento společný bod vyžaduje ještě další čtvrtý prvek. Má-li být metafora skutečnou metaforou ve smyslu úplnosti nebo celistvosti? Tímto bodem je vnější podobnost vlastností těchto dvou věcí, jako je tomu ve dvojici slov. Člověk se směje a louka kvete. Z těchto dvou odlišných objektů a těchto dvou odlišných vlastností vytvoříme metaforu louka se směje. Tento příklad metafory byl hojně používán středověkými autory, zejména Tomášem Akvinským. V latině říkali prada rident. V literárním jazyce je však možné za metafory označit i příklady, které pracují s pouhými třemi prvky, jako je například výraz tento muž je medvěd. Zde se jedná o metaforu založenou na analogii tří výrazů, kdy je muž přirovnáván k medvědovi, protože muž je stejně velký a silný jako medvěd. Vidíme, že sílu mají normálně i ten muž, i ten medvěd. V případě louky, o které jsme mluvili před chvílí, však smích není její vlastní vlastností, jedině čistě metaforicky. Pojďme se nyní podívat na metaforu a její odlišnosti od jiných jazykových stylů. Podívejme se například na symbol. Toto slovo pochází z řečtiny symbolon, což znamená předmět rozříznutý na dvě části, jejichž opětovné spojení v důsledku shledání a shody umožňuje jejich držitelům vzájemné rozpoznání, jako dvě části rozříznuté mapy a podobně. Toto podstatné jméno pochází z řeckého slova symbalein, tedy zhrnovat, dávat dohromady, a původně patrně znamenalo jakýsi průkaz totožnosti. Symbol je značka, znak nebo slovo, které označuje, znamená nebo je chápáno jako myšlenka, předmět nebo vztah. Symboly umožňují lidem jít za hranice toho, co je známé nebo viditelné, tím, že vytváří spojení mezi jinak velmi odlišnými pojmy a skutečnostmi. Velká část komunikace probíhá prostřednictvím symbolů. Například dopravní značky jsou v podstatě symboly. Symboly mají podobu slov, zvuků, gest, myšlenek nebo vizuálních obrazů a používají se ke sdělování dalších myšlenek a přesvědčení. Například i křesťanské vyznání víry je symbolem víry. Souborem formulí, které shrnují křesťanskou nauku. V básnickém jazyce existuje celá řada symbolů kolem slov. Například symbolika bílé barvy
znamená čistotu a nevinnost. Žlutá barva značí slunce nebo štěstí. Ale třeba i havran může značit smrt u Edgara Allana Poea. Pro pochopení autorova textu je často nutné vstoupit do jeho slovníku, abychom pochopili symbolický význam textu. Po impresionismu se v literatuře a umění objevil styl známý jako symbolismus, který kladl důraz právě na používání symbolů. Protože se jich však v textu často vyskytuje více, může být čtení bez vysvětlení nebo zasvěcení poměrně obtížné. Když Edgar Allan Poe mluví o havranovi, ne každého napadne, že symbolizuje právě smrt. Symbol může být snadno použit v metafoře a naopak metafora se často používá v symbolickém jazyce. Přirovnání. Dalším literárním prvkem je takzvané přirovnání. Můžeme si ukázat na jednom příkladu, co je to jednoduché porovnání oproti metafoře. Začněme s definicí. Přirovnání je intelektuální akt spočívající v tom, že se spojí dva nebo více živých, neživých, konkrétních nebo abstraktních předmětů stejné povahy, aby se zdůraznily jejich podobnosti a rozdíly. Přirovnání je řečnický obrat příbuzný metafoře, ale je méně silný než metafora. Spočívá v tom, že se jedna věc podobá druhé. Často pracují s nadsázkou a mají velmi zesílený význam. Přirovnání se nejčastěji tvoří pomocí spojky jako. Uveďme tedy příklad. Je inteligentní jako liška a podobně. Toto jako se stane tedy spojkou mezi těmito dvěma objekty. Přirovnání je tedy explicitní, zatímco metafora nikoli. U metafory se očekává, že si něco odvodíme nebo dovtípíme. V metafoře nepoužijeme slovíčko jako, protože by se z ní stalo prosté přirovnání. Rozdíl můžeme jasně vidět na následujícím příkladu. Pavel je rychlý vítr. A Pavel je rychlý jako vítr. V tom prvním případě se jedná o metaforu, v tom druhém o přirovnání. Metafora nás nutí víc myslet, abychom pochopili, co chtěl autor výroku ve skutečnosti říci, protože Pavlova podstata nemá nic společného s větrem. Podobně, když řeknu, že Bůh je má skála, nemám tím na mysli, že by Bůh byl kamenem. Dalším literárním prvkem je podobenství. Slovo podobenství pochází z řeckého parabolé, doslova hodit, bolé, vedle, para. Je to vlastně parabola. Jedná se o formu alegorie, v níž je na základě podobného výjevu nebo příběhu vyjádřena obecná myšlenka, životní moudrost, morální ponaučení a podobně. V Bibli najdeme řadu podobenství, ale podobenství se vyskytují téměř ve všech náboženstvích obecně. Hojně se s nimi setkáváme například v hinduismu a buddhismu. Zde však tato podobenství často neplní pouze funkci přirovnání, které nám má pomoci rychleji pochopit danou věc, ale naopak je můžeme chápat jako duchovní cvičení, díky němuž se nakonec ponoříme do smyslu sdělovaného více, než kdybychom dostali hned jasnou a konkrétní formulaci o tom,
Co poselství chce říci, a to i za předpokladu, že bychom mu rozuměli. V tomto případě může přirovnání, které je v podobenství uvedeno, zpomalit naše chápání tématu, ale také díky němu můžeme podané informaci více duchovně porozumět a ztotožnit se s ní. Podobenství mají narrativní charakter, jsou to příběhy. Metafory ovšem nikoliv, protože jsou popisné, tedy vyjádřené krátkým slovním spojením. Pojďme se nyní podívat na metaforu u Aristotela. Která vědní disciplína, která věda by měla používat metafory? Aristoteles přisuzuje používání metafor dvěma disciplínám, rétorice a poetice. V každé z těchto disciplín se způsob jejich používání liší. Rétorika je definována jako schopnost zvažovat pro každou otázku, co může být vhodné k přesvědčení posluchače. Je to především technika výmluvnosti, tedy umění přesvědčovat. Poetika je spíše umění skládat básně. Poezie není přesvědčovací výmluvnost. Proto Paul Ricoeur o tomto rozdílu u Aristotela říká: metafora má nohu v každé oblasti, tedy v rétorice a poetice. Co se týče struktury, může se klidně skládat z jediné operace přenášení významu slov, ale co se týče funkce, sleduje určení výmluvnosti a tragiky. Bude tedy existovat jediná struktura metafory, ale dvě funkce metafory. Funkce rétorická a funkce básnicko-poetická. To znamená, že metafora má několik způsobů použití, ale přesto je v obou disciplínách konstruována stejným způsobem. Pojďme se nyní podívat na Aristotelovu definici metafory. Aristoteles svým rozdělením řečnických figur významně ovlivnil naše myšlení. Vidíme, že jeho rozlišení se používá až dodnes, zejména pro metaforu, protože, jak říká Paul Ricoeur, byl to on, kdo definoval metaforu pro celé následující dějiny západního myšlení. U Aristotela najdeme několik definic, z nichž nejznámější je asi tato. Metafora je použití jistého jména pro věc, které je jí však cizí, přenesením významu buď od rodu k druhu, nebo od druhu k rodu, nebo od druhu k druhu, nebo podle vztahu analogie. Aristoteles uvádí následující příklad. Stáří má k životu stejný vztah jako večer ke dni. Takže můžeme říci, že večer je stářím dne a stáří, jak říkal Empedokles, večerem života nebo soumrakem života. Metafory jsou zde následující. Večer je stářím dne a stáří je večerem života. Aristoteles definuje metaforu jako mechanismus čtyř pojmů, z nichž druhý je ve stejném vztahu ke třetímu, jako čtvrtý k prvnímu. B je pro A tím, čím je D pro C. Stáří je pro život tím, čím je večer pro den. Mezi stářím a životem je vztah metonymický. Metaforický vztah je pak mezi soumrakem a životem, dále pak mezi stářím a dnem. Jak vytvářet dobré metafory? Podle Aristotela to vychází z pozorování podobností. Cituji: ještě důležitější je umět vytvářet metafory, protože to je jediná věc, kterou si nemůžeme vypůjčit od jiných. A je to důkaz naší přirozené dispozice,
Vytvářet dobré metafory znamená pozorovat podobnosti mezi věcmi. Citát z Aristotelovy Poetiky. Pro Aristotela je poezie o překračování norem běžného jazyka. Básník se musí vymanit z banality běžného užívání, aby čtenáře překvapil a vyzdvihl krásu řeči. Z toho plyne důležitost metafory, protože ta nejlépe odhaluje básníkovu schopnost vidět svět ve všech jeho podobnostech a odlišnostech. Metafora, která je způsobem řeči, je založena na korespondenci v bytí. Jazyková korespondence konstatuje skutečnou korespondenci, která je podstatnější. Hlavním problémem, před kterým stojíme, je, zda nám metafora říká něco pravdivého, nebo zda je pouhou hrou se slovy. Aristoteles sám nám na tuto otázku nedává jednoznačnou odpověď. Ve třetí knize Retoriky Aristoteles připomíná, že metafora může být pro posluchače jakousi hádankou, jejíž rozluštění přináší potěšení a objevení nových souvislostí. Paul Ricoeur naproti tomu hovoří o tom, že metafora sama o sobě není hádankou, ale řešením hádanky. Zdá se, že k objasnění této otázky musíme jít ještě dál a podívat se, jak otázku řeší svatý Tomáš Akvinský ve 13. století. Proč používat metafory, když mluvíme o Bohu? Svatý Tomáš neuvádí přesnou definici metafory, ale toto slovo nebo spíš kořen tohoto slova použil při mnoha příležitostech. Roberto Bussa v Index Thomisticus uvádí 122 výskytů slova metafora a 380 výskytů slova metaforicus. To je velice důležité, neboť se zdá, že toto slovo nebylo v díle svatého Tomáše tak okrajové, jak by se na první pohled mohlo zdát. Svatý Tomáš často používá termín metafora v souvislosti s božími jmény. Rozlišuje mezi tím, co patří do vlastní řeči o Bohu, v latině proprie, a tím, co je o něm vypovídáno pouze nevlastní řečí, tedy metaforicky, latinsky metaforice. Metafora patří do druhé kategorie, protože v první se postupuje analogicky. Uvažování per analogiam, neboli analogismus, je logický postup, který uvažuje následovně. A je podobné B a B má vlastnost Z. Je tedy pravděpodobné, že A má také vlastnost Z. Tento způsob uvažování používali již Aristoteles a Epikurejci jako prostředek uvažování o neznámém. Ve scholastické filozofii v takzvané analogia entis je analogické uvažování důležité, protože to uplatníme i v případě božích jmen. Proto je nutné rozlišovat mezi analogickými jmény a těmi metaforickými, abychom lépe pochopili funkci metafory v teologii a v Bibli. Pojďme si ještě tedy objasnit ty pojmy vlastní a nevlastní pojmenování Boha v teologii. Na začátek je potřeba říci, že ta slovíčka v češtině nejsou úplně jednoznačná, vlastní a nevlastní. Když tedy o tomto mluvím, odkazuji se na to, co latiníci popisovali jako proprie a metaforice. Pojďme si to osvětlit. Pojetí vlastního a nevlastního vyjadřování o Bohu lze dobře pochopit pomocí dvou slov, která u Tomáše často stojí proti sobě.
srovnává metaforu jako nevlastní vyjádření o Bohu a vlastní vyjádřování skrze analogii. Tomáš tak rozlišuje jakési dvě části, jakési dva přístupy teologického postupu. Když mluvíme o božích jménech, jsou použité metafory součástí nevlastního pojmenování. Tedy jedná se o jména, která Boha nepopisují na základě analogie, tedy vlastním způsobem. To ovšem neznamená, že by byly metafory neužitečné nebo bezcenné, protože pro Tomáše jsou něčím, co posvátná nauka teologie používá z nutnosti a užitečnosti. Je třeba okrajově podotknout, že pro andělského doktora se teologie nedělí na dvě vědy, exegezi a spekulativní teologii, jak se to často děje dnes a stále více se to drobí v rámci specializace. Teologie je pro Tomáše jedinou ucelenou vědou, která se skládá ze dvou základních částí, totiž sakra doktrína a sakra skriptura. Tedy písmo svaté a chápání písma a jeho interpretace církví. Staří tomisté interpretovali Tomáše a stejně taky Aristotela, že se snaží vyhnout poetickému diskurzu v rámci teologie. Poezie nemá s teologií nic společného a proto dokonce považovali metaforu za něco hanebného. Otázkou je, zda je to skutečně postoj svatého Tomáše. Sám Tomáš totiž neodmítl skládat hymny, které jsou svým způsobem poezií. Jeho hymny k svátku těla a krve páně jsou jedny z nejlepších z té doby. Zpíváme je až do dnešní doby. Tomáš sám byl básníkem, ale jistě ne takovým, jací byli v jeho době potulní komedianti, kteří se řídili pravidlem, čím větší senzace, tím víc posluchačů. A to bez ohledu na pravdivost informací obsažených v jejich poezii. Zdá se, že pro Tomáše je metafora prvkem, který používá sakra doktrína i sakra skriptura, tedy písmo svaté i tradice církve. Pokud liturgie, která je nedílnou součástí toho, co Tomáš nazývá sakra doktrína, používá hymny, tedy básně a žalmy, které jsou poezií, proč by to mělo být něco nevhodného pro teologa? Sám Tomáš píše, je vhodné, aby posvátná nauka používala metafory. A dále? Je jistě vhodné, aby nám písmo svaté podávalo božské věci pod rouškou podobenství vypůjčených z materiálního světa. Nuže, pro člověka je přirozené, že se k inteligibilnímu dostává skrze smyslové věci, protože veškeré naše poznání má svůj původ ve smyslech. Je proto zcela vhodné, aby nám byly v písmu svatém duchovní věci podávány prostřednictvím metafor vycházejících ze stvořených věcí. Poznámkou jenom řeknu, že Tomáš, když říká, že veškeré naše poznání má svůj původ ve smyslech, nemyslí tím na první principy, které ovšem nemohou pocházet z materiálního světa. Zde je Tomáš více žákem Platónovým. Mohu vás odkázat na komentář k Janovu evangeliu, který Tomáš komentuje. Tomáš také staví do protikladu metaforický smysl a similitudu, podobnost. Podobnost umožňuje přenést význam z věcí stvořených na Boha. O podobnosti nějakých věcí hovoříme, pokud se liší jen některé charakteristiky nebo vlastnosti těchto věcí. Například dva geometrické útvary jsou si podobné, pokud oba mají stejný tvar.
Podobnost zde platí bez ohledu na velikost těchto obrazců. Metafora nevstupuje do přísného smyslu podobnosti, protože pracuje se čtyřmi pojmy a vždy zůstává spojena s materiální realitou. Měli bychom také zmínit, že slovo metafora se do latiny často překládá jako translatio, tedy přenášení, přenesení. Otcové církve toto slovo nepoužívají příliš často. Spíše se zdá, že je to poetický jazyk, který toto slovo používá. Se znovu objevením Aristotela na západě ve 13. století máme přístup k jeho textům, kde říká, co je metafora. Teologie, která se samozřejmě stala legitimní vědou, pracuje s písmem, kde komentátoři nacházejí metafory. Chceme-li pochopit, co se nám tato jména boží vyjádřená metaforami snaží sdělit, musíme pochopit metaforickou řeč a především rozlišovat mezi božími jmény, která o Bohu vypovídají přímo, tedy vlastně, a jmény, která o něm mluví nepřímo, nevlastně. Podívejme se nyní trošku blíže na otázku jmen božích v Bibli. Nejznámější pasáží svatého Tomáše na téma božích jmen je jistě ta v sumě teologické. Tato pasáž nám pomůže blíže proniknout do Tomášovy úvahy o tom, co nám metafory říkají o Bohu, pokud nám o něm vůbec něco říkají. Ve třetím článku 13. otázky se Tomáš ptá, jsou některá jména připisována Bohu ve vlastním smyslu, nebo jsou mu všechna připisována metaforou? Jak jsme u svatého Tomáše zvyklí, v závislosti na úhlu pohledu se odpověď může měnit. Zde je text z teologické sumy. Cituji. Některá jména vyjadřují dokonalosti, které ve stvořených věcech pocházejí od Boha. Takže nedokonalý způsob, v němž se stvoření podílejí na božské dokonalosti, je zahrnut do významu těchto jmen. Kámen nebo skála tedy svou materialitou značí určitou bytnost. Taková jména nelze Bohu připsat jinak než metaforicky. Některá jména však znamenají samotné dokonalosti absolutně, aniž by v jejich významu byl zahrnut jakýkoliv způsob účasti, jako je bytí, dobro, život a tak dále. A tato jména se říkají o Bohu v pravém slova smyslu vlastně. Tento bod je důležitý. Budeme tedy mluvit o vlastních božích jménech, která vypovídají přímo o jeho podstatě. A pak o takzvaných nevlastních božích jménech, která o ní vypovídají nepřímo. Můžeme velmi dobře mluvit o Bohu a nazývat ho vlastními jmény, která náleží nejprve Bohu a analogicky též tvorům. Když říkáme, Bůh je dobrý, je to něco, co je on sám a tuto dobrotu sděluje tvorům. Stvoření jsou dobrá analogicky, protože je Bůh stvořil dobrá. Dobré vlastnosti, které pozorujeme u tvorů, bereme a přisuzujeme je Bohu, kterému správně náleží v prvním slova smyslu. Nacházíme se zde v analogii participace, kde participovat znamená přibližným způsobem mít částečně to, co jiný má, nebo čím plně disponuje. U tvorů se tyto vlastnosti nevyskytují stejným způsobem jako u Boha. Jsou spíše napodobeninou Boha, která se mu dokonce nevyrovná. Existují různé stupně těchto vlastností a mezi tím, co je to pouze Bůh, kdo má plně tyto dokonalosti. Když mluvíme o vlastních božích jménech, máme na mysli třeba, že Bůh je láska, pravda, dobro, život
a podobně. Tato jména se přímo dotýkají podstaty boží. Tomáš Akvinský není proti používání metafor v teologickém jazyce. Zdůrazňuje, že ze své podstaty potřebuje člověk vycházet z materiálního světa ve svém poznání. Musíme tedy integrovat spekulativní a metaforický aspekt do jedné disciplíny. Teologie se pro Tomáše skládá ze dvou částí, které jsou ovšem neoddělitelné. Ta první je exegeze s metaforickým jazykem a druhou je spekulativní věda vycházející z transcendentálních principů, která se pokouší mluvit o Bohu jaksi vlastním způsobem. Pod slovem sakra doktrína, kterým Tomáš nazývá teologii a všechno to, čím člověk mluví o Bohu, se rozumí nejen teologie, vědní disciplína, ale vše, co člověk říká o Bohu v různých oblastech svého života. I když metafora používá analogii, sama o sobě není analogií a svatý Tomáš si tento důležitý bod jasně uvědomil. Ve 13. století to nebylo vůbec zřejmé. Historii tohoto problému v době svatého Tomáše stručně shrnuje Olivier Bulnova. V první, takzvané oxonské tradici, je metafora přímo pod druhem víceznačnosti a analogie pod druhem metafory. Nelze ji tedy od ní oddělit. Druhá tradice, známá jako pařížská, spočívá v tom, že analogii přímo klade jako druhý způsob víceznačnosti. A právě v rámci této třídy analogických výrazů dochází k přenosu významu, k metaforickému trasumpcio. Tomášova originalita spočívá v tom, že překračuje tyto dvě pozice a zcela odděluje metaforu od analogie. Tolik Olivier Bulnova. Pro Tomáše používá Písmo svaté metaforické výrazy, které mají poetický charakter. Zde se setkáváme s použitím metafor. V teologické vědě, chceme-li správně a vlastně hovořit o Bohu, používáme analogii. Ta vychází z doslovného významu písma, aby zkonstruovala vědecký diskurs a demonstrovala určité propozice. Teologie jako věda závisí na možnosti pochopit Boha z jeho jmen v doslovném smyslu písma. Závisí na rozlišení mezi analogií a metaforou. Od dob svatého Tomáše se tedy teologie odděluje od metaforologie, která se omezuje na exegezi. V případě metafory vyvstává otázka, zda je sama o sobě dostačující, a odpověď zní jednoznačně, že ne. Metafora potřebuje vysvětlení a výklad. Teologické objasnění metafory tak odhaluje to, co je v nejběžnějším slově zázračné. Cituji Olivier Toma Venarda. I když metafory nejsou součástí vlastního vyjadřování o Bohu, zůstávají velmi důležitou součástí lidského myšlení, protože člověk myslí postupně a nemá přímé vnímání věcí s jejich příčinami a důsledky jako andělé. Právě metafora proto může v obrazném jazyce člověka povzbudit k tomu, aby o věcech více přemýšlel, protože nás nutí přemýšlet. Metafora je tedy velmi mocný nástroj, který člověku pomáhá na cestě k Bohu. Teologie by tedy měla používat metafory, aby člověku přiblížila předmět svého zájmu
ale s tím, že význam metafory musí být vysvětlen, aby nedošlo k jejímu nepochopení. Církev nikdy neodstraní z Bible metaforické pasáže o Bohu a nikdy se nepřestane modlit žalmy, které jsou plné metafor vycházejících z jejich poetického základu. Nikdy však také nepřestane vykládat a vysvětlovat písmo svaté, a to i s jeho metaforami. Pojďme nyní více se svatým Tomášem pochopit užívání metafor v teologii. Zvolil jsem následující postup. Budu komentovat 9. artikl první otázky první části teologické sumy svatého Tomáše. Vždycky přečtu úryvek ze sumy a následně ho okomentuji. První námitka, která se staví proti tomu, aby písmo svaté používalo metafory, zní takto. Zdá se, že písmo svaté by nemělo užívat metafory, protože se zdá, že pro tuto nauku, tedy teologii, která mezi ostatními má nejvyšší místo, nemůže se hodit, co je vlastní pro nejnižší vědu. Popisovat věci různými podobenstvími a obrazy je vlastní poetice, jež je nejnižší mezi všemi vědami. Tedy se pro tuto nauku nehodí užívat takových podobenství a metafor. Komentář. Námitka je prostá. Proč by měla posvátná nauka používat to, co není hodno její vznešenosti? Zdá se, že metafora je nástrojem poetiky, tedy básnictví, které je považováno za nejpodřadnější ze všech nauk. I když je pro poetiku vhodné používat jazykové obrazy, znamená to snad, že je nelze používat v žádné jiné vědě? Svatý Tomáš na tuto námitku odpovídá takto. Musí se říci, že poetika užívá metafor pro názornost, ta je totiž člověku přirozeně příjemná. Ale posvátná nauka užívá metafor pro nutnost a užitečnost, jak již bylo řečeno. Tomáš jasně vidí, že nástroj lze používat k několika účelům. Například štětec lze použít k malování stěn nebo k malování obrazů. Obecně je za ušlechtělejší činnost považováno malování umělecké, ale v obou případech lze použít stejné nástroje. Stejnou věc můžeme velmi dobře používat k různým činnostem, ale je pravda, že naše použití nebude mít ve všech případech nutně stejný účel. V důsledku toho se používání metafor v různých vědách liší v závislosti na jejich cíli a účelu. K poetice Tomáš Akvinský poznamenává, že zobrazení prostřednictvím obrazů je pro člověka přirozeně příjemné a proto se příběhy s obrazy čtou lépe než odborný text bez obrazů. Každý máme tu zkušenost ze školy. Básnický jazyk používá různé styly jazyka pro potěšení, které probouzí v lidské duši radost a kreativitu. Posvátná nauka používá metafory, aby hovořila o Bohu a vyjádřila určité věci, které jsou bez jazykových obrazů pro mnoho lidí nepochopitelné. Používání metafory v posvátné nauce však není jen estetický požitek nebo výchovné omezení, které by chtělo předávat duchovní realitu, o které se uvažuje. Tomáš uvádí dva důvody, proč se v teologii používají metafory. Za prvé z nutnosti a za druhé z užitečnosti. První vychází z tělesného stavu člověka, který by zde dole na zemi nikdy nepřekonali ani ti nejduchovnější teologové.
I když je metafora nepřímým vyjádřením o Bohu, zhromažďuje za sebou několik významů, které vyplývají z použitého obrazu. Zde vidíme, že k metaforám vede teologa nejen nutnost spojená s tělesností člověka, ale také užitečnost, která vyplývá z jimi použitých obrazů. Řeknuli o Bohu nebo o Ježíši, že je lev, je v tomto výrazu obsaženo nemálo věcí. Odkazuje se k atributům, jako je síla, odvaha a podobně, ale zároveň se vrací ke lvu z kmene Juda, obrazu u proroků, který předznamenával přecházejícího mesiáše z pokolení Davidova. I když tento obraz zůstává nedokonalým, protože každý ví, že Bůh není zvíře, zůstává tento obraz potřebný a velmi užitečný pro lidskou řeč, která musí vyjádřit mnoha slovy to, co je v Bohu prosté a jednoduché. Tento bod o koncentraci významů a polysémii, tedy mnohoznačnosti, není u Tomáše příliš rozvinut, což je škoda, protože dobře ilustruje užitečnost a vhodnost metafor v Bibli. Druhá námitka proti metafoře je následující. Cituji teologickou sumu. Mimo to se zdá, že tato nauka, teologie, je určena k objasnění pravdy, a proto se slibuje odměna těm, kteří ji objasňují, jak praví Siráchovec, 24. kapitola. Ti, kteří mne objasňují, budou mít život věčný. Ale metaforami se pravda spíše zakrývá. Nehodí se tedy pro tuto nauku božské podávat pod obrazem tělesných věcí. Komentuji. Druhou námitku podporuje citát z Bible. Je pravda, že raději pravdy o Bohu ostatním osvětlíme, než abychom je skrývali před jejich očima. Jak jsme viděli výše, metafora v sobě skrývá několik významů. Pokud významy přidám, neznamená to snad, že se mé vysvětlování stane obtížněji pochopitelným? Olivier Thomas-Vénard považuje za velmi zajímavé, že Tomáš používá jednoduchou metaforu z Bible, aby předložil námitku a odpověděl na ni. Za chvilečku uvidíme, že na obranu metafory používá Tomáš právě metaforu, a to metaforu světla a paprsků. Tomáš se opět představuje jako velmi dobrý učitel, který ví, co jeho žáci potřebují. Odpovídá tedy na tu námitku takto. Paprsek božského zjevení, jak říká Dionysius Areopagita, není potlačován smyslovými předměty, které jej zakrývají, zůstává ve své pravdě, takže myslím, jimž je zjevení určeno, není dovoleno lpět na těchto samotných obrazech. Pozvedák je k poznání srozumitelných věcí a skrze něj jsou poučovány i ostatní. To je důvod, proč to, co je předáváno na jednom místě v písmu pod metaforami, je v jiných pasážích prezentováno explicitněji. Navíc samotná nejasnost figur a obrazů je užitečná jak k procvičování pilné mysli, tak k tomu, abychom se vyhnuli posměchu bezvěrců, o nichž svatý Matouš říká, nedávejte psům, co je svaté. Komentuji. Tomáš, který vycházel z učení o osvícení Dionysia Areopagity, předkládá argument, že paprsek zjevení není zničen výrazy pocházejícími ze smyslového světa, ale zůstává ve své pravdě. Metafory mají vyjadřovat něco pravdivého o Bohu.
Obrazy nás ovšem musí povznést k pochopitelným věcem pomocí představivosti a příkladů. Pokud je smyslové vnímání součástí lidské přirozenosti, musí člověk používat obrazy k rozumovému uvažování. Každý obraz však potřebuje vysvětlení a svatý Tomáš jasně ukazuje, že Písmo svaté nejen používá metafory, ale také k nám o Bohu mluví na jiných místech bez nich, aby nám dalo smysl těchto metafor. Můžeme si vzít příklad z Ježíše, který svým učeníkům v soukromí vykládal podobenství, která byla plná metaforických obratů. Je pravda, že kdybychom o Bohu mluvili jen v metaforách, bylo by obtížné pochopit pravý význam obrazů. Ale pokud jsou v Bibli pasáže, které nám Boha vykládají a osvětlují správněji, pak použití metafor nemůže být na škodu, ale může velmi dobře obohatit naše poznání Boha. Potom ovšem potřebujeme teology, kteří tyto metafory vyloží a vysvětlí jejich význam, což potěší zvídavou mysl člověka. Je také třeba mít na paměti, že výklad písma je nezbytný, protože bez něj může dojít k nepochopení jeho smyslu. Ačkoliv metafory mohou mít mnoho významů, nelze je chápat jako něco, co lze vykládat libovolným způsobem do nekonečna, neboť ve skutečnosti odkazují na něco, co je pravdivé. Nakonec metafory brání nevěřícím v tom, aby si z Bible dělali legraci, protože si nemohou dělat legraci z něčeho, čemu nerozumějí. To jim zabrání v páchání zbytečných hříchů, kdyby si chtěli utahovat z Boha, písma nebo církve. Tady tento třetí důvod, který svatý Tomáš udává, nám může přijít trošku zvláštní, ale je na něm něco opravdu pravdivého. Pojďme se podívat na poslední námitku proti metaforám. Mimo to, čím někteří tvorové jsou vznešenější, tím více se přibližují podobnosti s Bohem. Kdyby se tedy něco ze stvořených věcí přenášelo na Boha, muselo by se takové přenášení činit hlavně z nejvznešenějších tvorů a ne z nejnižších. Což se však často nalezne v písmech, tedy používání metafor ve spojení z ontologického hlediska s nižšími tvory. Komentuji. Zde je námitka jasná. Není hodno posvátné nauky používat metafory, protože by musela být použita ve vztahu k nejušlechtělejším tvorům. Často se má za to, že písmo k tomuto účelu používá méně ušlechtilé tvory, což by mohlo být poněkud trapné. Když říkáme, že Bůh je lev, Bůh je skála a podobně. Z tohoto důvodu by posvátná nauka, která vykládá biblické texty, neměla používat metafory, aby mohla správně a bez zmatků hovořit o Bohu. Tomáš na tuto námitku odpovídá následujícím způsobem. Musí se říci, že jak učí Dionysios ve druhé knize o nebeské hierarchii, vhodnější je, aby se božské podávalo v písmě pod podobností méně vznešených věcí, nežli věcí ušlechtilých, a to z trojího důvodu. Předně proto, že se tím lidský duch více zbavuje omylu, neboť je jasně patrné, že se to nepraví ve vlastním smyslu o Bohu, o němž by se mohlo pochybovat, kdyby se božské popisovalo pod podobenstvími vznešených těles. A to zvláště u těch lidí, kteří si nedovedli myslit nic vznešenějšího nad materiální tělesa. Za druhé proto, že tento způsob se více hodí k našemu poznávání, které máme o Bohu v tomto světě. Spíše totiž se nám o něm ukazuje, jaký není,
nežli jakým je. A proto podobenství toho, co je od Boha více vzdáleno, nám dává pravdivější chápání Boha, že je nad to, co o něm mluvíme nebo myslíme. A za třetí pak proto, že takovými věcmi se božské více zakrývá před nevhodnými lidmi. Komentuji. Tomáš opět s pomocí Dionýzia vysvětluje, že existují tři důvody, proč je to, co je boží, představováno pod obrazem méně vznešených věcí. Za prvé jsme chráněni před nedorozuměním, že mluvíme v metafoře. Někdo by mohl upadnout do skutečného zmatku, kdyby si myslel, že na Boha se nevztahuje obraz, ale samotná řeč. Bůh je má skála. A Bůh tedy by byl kamenem v realitě. Buď by si někdo mohl myslet, že tyto nejušlechtilejší věci jsou samotný Bůh nebo nějaký druh božstva, nebo by byl v rozpacích z řeči o Bohu. Řeč by se mu zdála nedostatečnou k použití při mluvení o něm a myslel by si, že nemluví obrazně, ale vlastně a tedy přímo o Bohu. Za druhé pak, méně vznešené je vhodnější k vyjádření toho, co je nutné k poznání Boha v pozemském životě, protože zde vždy víme, ve stavu člověka zde na zemi, spíše to, co Bůh není, než to, co je nebo kým je. To je známá otázka takzvané negativní teologie, kterou si Tomáš ve svých dílech klade. Je si totiž vědom toho, že naše poznání je tak chabé, že žádný filozof nikdy nedokázal dokonale odhalit podstatu jediné mouchy. Negativní teologie ve své krajní podobě je formou teologického procesu, který o Bohu hovoří negací, aby se o dokonalém dobru, jímž je Bůh, mluvilo pouze v termínech, které jsou nezavádějící. Naštěstí pro svatého Tomáše není tento styl teologie a řeči o Bohu v jeho díle jediný, a tak uznává, že právě pomocí analogie můžeme o Bohu skutečně něco říci. Negativní teologie má však své přednosti, neboť nám často pomáhá překonat naše až příliš lidské uvažování o Bohu, který zůstává transcendentní. Kdyby však byl zcela transcendentní, nebylo by možné říci více, než by bylo možné na základě filozofické teologie. Protože se nám Bůh dává poznat ve světle písma, stává se jeho transcendence také určitým druhem imanence. Ale obojí je třeba zachovat. Bůh je blízký a vzdálený zároveň. Důležité v této odpovědi je pochopit, že náš lidský jazyk se nedokáže vyjádřit bez používání obrazů. Řeč s metaforami a obrazy nám umožňuje přiblížit se pravdě a pochopit, že Bůh je nade vším, co o něm můžeme říci nebo si představit. Protože zde dole na zemi Boha známe jen jako pod závojem a teprve v nebi ho budeme kontemplovat tváří v tvář. Chceme-li popsat skutečnost, která nás přesahuje, jako je tomu v případě Boha, je normální, že dokážeme vyjádřit spíše to, co Bůh není. Čeho se musíme vyvarovat, je propadat skepsi a říkat, že o Bohu nemůžeme nic říci. Agnosticismus není správným přístupem. V lidském jazyce je možno používat analogii, abychom se přiblížili něčemu, co nás přesahuje, a to tím, že něco, co dobře známe, nám pomůže popsat neznámé. Proti všem těmto námitkám svatý Tomáš vytahuje na závěr biblický argument. Máme tady proroka Ozeáše 12. kapitolu. Rozmnožil jsem jejich vidění, a skrze proroky jsem mluvil v obrazech.
Svatý Tomáš dodává, podávat však něco v podobenstvích a obrazech je metaforické, tedy posvátné nauce přísluší užívat metafory. Chceme-li něco obhájit v teologii, je vždy dobré mít po ruce biblický citát. Bůh nám prostřednictvím proroka Ozeáše říká, že lidé, které poslal, nám o něm předávají informace za pomoci podobenství, což znamená za použití metafor. Jestliže Bůh používá v Bibli metafory, aby nám zjevil sám sebe, je vhodné, aby je používali i teologové v posvátné nauce, tedy v teologii. Přejdeme nyní k Tomášově odpovědi. Musí se říci, že je vhodné pro Písmo svaté, aby božské a duchovní věci podávalo pod podobenstvím tělesných věcí, neboť Bůh o každého pečuje podle požadavků jeho přirozenosti. Člověku je pak přirozené, aby skrze smyslové vnímání přešel k rozumovému, poněvadž všechno naše poznávání má počátek od smyslů. Proto ve svatém písmě se nám vhodně podávají duchovní věci za použití metafor tělesných věcí. A o tom pojednává Dionysios v první knize o nebeské hierarchii. Nemůže nám jinak svítit božský paprsek, než rozmanitostí posvátných závojů zahalen. Sluší se to také na svaté písmo, které se obecně všem předkládá podle toho Římanům první kapitoly. Moudrými nemoudrými jsem dlužníkem, aby duchovní věci se podávaly pod podobenstvími tělesných věcí, aby aspoň tak pochopili neučení, kteří nejsou schopni rozumové pojmy chápat o sobě, ale jen obrazně. Komentuji. Opět narážíme na lidskou povahu. Protože se skládáme z duše a těla, je vhodné, aby nám Písmo svaté podávalo informace o Bohu v podobě věcí spojených s tělesným světem. Žádná lidská bytost se nemůže přiblížit k rozumovému poznání, aniž by prošla smyslovým poznáním. Pro člověka to není nedostatek v pravém slova smyslu, protože je to pro něj přirozené. Mezi lidmi jsou někdy velký rozdíl ve schopnosti chápat věci. Bůh, kterému jde o spásu celého lidstva, chce, aby každý člověk byl schopen něco o něm pochopit již nyní. Metaforický jazyk je přístupný nejen velkým myslitelům, ale i prostým lidem, jako jsou například děti, které zpravidla nemají rozvinuté intelektuální schopnosti, protože ještě nedosáhly dospělosti. Proto říkáme, že ještě nemají rozum. Obecně je však pro všechny lidi snazší pochopit určité myšlenky v podobě metafor, než v podobě čistšího intelektuálního technického výkladu, který je sice přesnější, ale zároveň více obtížný. Zároveň tím však nechci říci, že by výklad metafor byl jednodušší, protože někdy pochopit jejich pravý smysl bez velkého uvažování a výkladu je též obtížné. Pojďme nyní konečně k Písmu svatému a zvláště k metaforám v Novém zákoně. Napřed si zodpovězme, proč Ježíš používal metafory. V Novém zákoně je mnoho metafor. Je to například ta, kterou Ježíš použil, když řekl svým učedníkům, vy jste sůl země. Matouš 5. kapitola 13. verš. Vzpomeňme, že metafora potřebuje nejméně tři prvky, přirovnávané,
přirovnávající a společný bod, tedy společnou vlastnost. V této metafoře jste sůl země je srovnávaným vy. Vy jste sůl země. Tedy Ježíš má na mysli své učedníky. Takzvaným komparátorem je sůl. A tím společným jmenovatelem jsou v tomto kontextu schopnost konzervace, kterou má sůl i Ježíšovi učedníci. Stejně jako sůl může chránit potraviny tím, že zabraňuje jejich rozkladu, taky jsou křesťané povoláni chránit morální život světa tím, že učí Božímu slovu a jak ho naplňovat v životě. Ježíš věděl, že lidé se často nejlépe učí, když mohou postupovat od známého k neznámému. Pomocí metafor Ježíš ukázal, že je mistrovským učitelem a používal srovnání a kontrasty věcí, které byly jeho posluchačům známé. Složité věci učinil jednoduchými a snadno pochopitelnými. Ježíš používal metafory, protože k lidem mluvil v termínech, kterým rozuměli, a proto je oslovoval těmito výchovnými prostředky. Uvědomoval si, že mnozí lidé nejsou dostatečně duchovně vyspělí, aby pochopili, čemu je učí. Když však byl se svými učedníky, všem vysvětloval. Kristovo metaforické kázání lze také chápat jako nástroj, který se snaží lidi přesvědčit a pohnout a tím je obrátit. Lidská přirozenost je spojením duše a těla a proto je pro nás přirozené přijímat obrazy prostřednictvím našich smyslů. Naše inteligence používá mozek, který je součástí centrálního nervového systému, jenž přijímá signály ze smyslů, které neustále přijímají informace z okolí. A tyto informace interpretuje. Zde na zemi člověk nemůže existovat bez svých smyslů, proto mu musíme předkládat obrazy, aby je jako za použití intelektu mohl interpretovat. Ježíš o sobě několikrát mluvil v metaforách. Já jsem chléb života. Já jsem světlo světa, já jsem dveře, já jsem pravý vinný kmen, vy jste ratolesti. Když Ježíš pronesl tyto výroky o sobě, využil zvláštní sílu metafor. Přirovnával se k chlebu, ke dveřím, ke světlu, k vinnému kmeni, protože tato podobnost mu umožnila říci složité věci poměrně jednoduchým způsobem. Například, když Ježíš řekl svým učedníkům, že on je vinný kmen a že oni jsou jeho ratolesti, vyjádřil tím víc než jen jednoduchou myšlenku. Vinný kmen a jeho ratolesti naznačují organický vztah. Tento vztah se mění a roste. Taková metafora nám říká, že život učedníků není statický. Ježíšovi učedníci tak nevykonávají skutky vlastní silou, ale musí přijímat sílu a schopnost ze zdroje, kterým je Ježíš. Metafora také naznačuje rozšíření pohledu na věc. Vinný kmen a jeho ratolesti tvoří jeden celek, dokud není jedna ratolest odříznuta. Svým způsobem metafory někdy vyžadují dlouhé vysvětlení. Vyžaduji, abychom si udělali čas na zdůvodnění všech jemných možností, které nabízejí. To, co mluvčí řekne za okamžik, nám může přinést řadu příležitostí k prozkoumání. Proto se stále znovu a znovu vracíme k písmu a čteme znova a znova ty samé pasáže, protože pokaždé tam najdeme něco nového. Metafory nám připomínají, že Boží pravda je něco, s čím žijeme, a co víc a více chápeme, jak duchovně rosteme.
Stejně tak nám připomínají, že je třeba času a citlivosti, abychom skutečně pochopili, co nám Bůh chce říci. Podívejme se na několika příkladech na význam některých metafor v Novém zákoně. Já jsem chléb života. Ježíš se zde nechce ztotožnit s jídlem, ale chce vyjádřit, že stejně jako chléb uspokojuje tělesný hlad, tak on je ten, kdo uspokojuje hlad duchovní. Navíc je zde jistá konotace s Eucharistií. Stejně jako naše tělo potřebuje jídlo, aby získalo sílu a nezemřelo, tak i naše duše potřebuje eucharistický chléb, aby rostla a nevysychala. Já jsem světlo světa. Ježíš tím nechtěl říci, že doslova dal světlu světlo jako slunce nebo jako lampa, ale chtěl vyjádřit, že jeho učení je jako světlo, které osvětluje tmu. Zdůraznil jeho úlohu při zatlačování duchovní temnoty a osvětlování cesty života a pravdy. Stejně jako nám světlo ukazuje to, co je skryté, přišel Ježíš, aby nám zjevil mnoho pravd o Bohu, které bychom jinak neznali. A co víc, stejně jako nás světlo a paprsky světla zahřívají energií, kterou obsahují, Ježíšova slova zahřívají naše srdce a prolamují ledy pochybností, které bránily jeho obrácení. Já jsem dveře, Jan 10:9, a vy jste ovce, Ezechiel 34:31. Dovolil jsem si sloučit tyto dvě pasáže. Tato metafora má několik vrstev. My lidstvo jsme zde představováni ovcemi, bezmocnými tvory, kteří jsou vydáni na milost a nemilost pastýři, který je chrání. Pokud se o ně pastýř nepostará, jejich existence bude ohrožena. Ježíš je dveřmi do ovčince, je útočištěm ovcí. On je jedinou cestou, jak vstoupit na místo ochrany a odpočinku. Tímto způsobem zdůraznil, že je Mesiáš, syn Boží, a že spása přichází pouze skrze něj. Tato metafora úzce souvisí s výrokem Já jsem dobrý pastýř. Pastýři v Palestině totiž spali v branách svých ovčínů mezi zárubněmi. Braná pastýř se stávají jedním a týmž. Vstoupit může jen ten, kdo projde branou, a tedy přes pastýře, jakoby skrz něj. Viděli jsme tedy několik metafor z Nového zákona, které používal sám Ježíš. Pojďme tedy shrnout to, co jsme viděli v tomto prvním díle toho, jak Bůh mluví o Bohu. Viděli jsme, že metafory jsou součástí lidského jazyka. Nemůžeme říci, že je nepotřebujeme, protože používat takové věci není příliš duchovní. Naopak, metafory pomáhají nám v našem životě pochopit možná trochu více Boha, protože nás nutí přemýšlet o způsobu, jakým o něm mluvíme. Je třeba si tedy uvědomit, že každá z těchto metafor vyžaduje správný výklad. A i když těchto výkladů může být několik, neznamená to, že lze metafory vykládat jakkoliv. Měli bychom také zdůraznit, že i když zde nemluvíme o Bohu vlastně, tedy přímým způsobem, přesto nám o něm tyto metafory něco říkají. Metafory používáme nejen proto, že jsou krásné, ale také z nutnosti a užitečnosti, jak říká svatý Tomáš Akvinský v Sumě teologické. Nebojme se tedy používat metafory, když mluvíme o Bohu, ale zároveň nezůstávejme v teologii jen u nich, protože existuje i možnost vyjádřit se o Bohu jinak, dokonce jasněji a přesněji, tedy slovy, které se více dotýkají Boží podstaty. Jako třeba, že Bůh je dobrý, Bůh je život,
Bůh je pravda a podobně. Objevujme hloubku biblických textů se všemi jejich jazykovými prostředky a nechme se proniknout bohatstvím jejich výrazů.